Chutná nám. Je vylízáno. Síbo, tak to boku, čo budem? To pořádně to vylízaj. Tak to odláme a nabídni dámě. Sašenko, pojď sem, Síbo. To si nedáš. Platíčku. Šup. Sašeno. Hele. Tady máš ještě. No jo. Nepoznodlině. Byla jenom čokoládka. Kornoutková lady. Já jsem tu čokoládu. Jak se to má dělat? Aby to bylo. Teď řádnej odpočinek. Viď? Mňam, mňam. Cibulko, kuk.